celý. Takže čau, tady je Garfield a dneska Čau, se mnou tady je Odi. Odi. A dneska si zahrajeme Sport Heads Basketball. Je to pro 2 hráče, takže začínáme. Hav, hav. Já mám plně boží fintu. Já vím, to je to dobrý. Jo. Nahoře. Šit do prd. Jo. Tak, dobře, jdu. Do. Je tam. Není. Jdu. Teda, bez šance. Úplně bez šance. No, dobře, bum. Sakra. Do prd. Ne. No, bum. Heto. Dej ho tam. Ne, lama. Hoj. Jo. Dobrý. Ty vole, já jsem small. Tady já jsem small. Můžeš skočit to hodně. Ne. Ty vole, to je zprostý. Yes. Umíš jde. Super, já jsem Umíš velký. jde velká. No hele, ty vole, on je... No! Baby! Tak pojď. Nevím, jo, dáme pak ještě jednu. Ty vole, mně to nejde. Musíš to podívat. Do prdele. Ty vole, dobré stačky. Jo, jdi tam. Nejdeš, to je moje more. Ty vole. Takže potom dáme ještě pár kol. Do prdele. Dobře. Pojď. Ty vole, tak ty to máš Ty o vole, hodně ty mě lehčí, ty to máš odstupuješ. šipky. Lámo, vyhrál jsem. No jasně. Máš stylovějšího hráče. No to, ty vole, oba dva je máme jak svině. Mám Adolfa. Pojď Adolf. Kde je? Kde je Adolf? No dobrý. My dáme tam třeba nebyt. No, dobrý. Tak pojď. Už to start. Ježíš Maria, mě to nefaští. Do prdele. Jo? Ty krása, to Ty může kámo, být ty- pěkná trojka. Ne? Kamo! To není celý! Za 2. Jo, za 2. Jenom za 2, mohl být za 3. Do prdele. Je tam, dobře. No! Mohl být za 3. To není To fér. nebude. Ty vole. Přes půlku. Erga, sakra. Do prdele. Kurva da. Kurva To drahý. není fér, jako. Můžeš koukat. Nestalo se ti něco s rukou, děvejníko? Ne. Do prdele. Já jsem v prdeli. Je 2. tam. Dobře, ty. 20. Dobře, tak. Teda 30. Dobře. Do prdele! Yes! Za 3! Za 3. Tak to tam musím teď. Za 3 poinťáky. Za 3 punťáky. Hele, tenhle další sakra. Ne. Shit, Do prdele. obr. Dobře, jsi nějaký malinký, ne? Ne, říká ten pravý. Říká ten... Jsi nějaký malinký, ne, chlapečku. Já. Ty vole, Srábe, pojď, bez velko. ty vole, je tam, ty vole! Yes! To si děláš, kozy. Já si vylezu na své stanoviště. No jo, je tam. Na ně. Cože? To neumíš to? Hej, šmejde. Ale umím, já to tam nechci teď, no. Čau, dá šmejdi. se. Dáme ještě jeden. Yes, jo, dobře. Rozhodující. Je to 1-1. Vy jste šmejdi. Ale ty to máš stejně strašně lehčí, že jo? Nemám. Máš, no. Ty vole, ale ty mačkáš space. No co, tak ty tady si takhle jenom máčkneš prostě. No a co? Necháme to. Jo, tak. Space star. Jo, ještě ze mě prdel. Takže tady nám trošku selhal systém. Jo. Takže to jeden. Takže to nefakčí. Jo, fakt či už. Jo, mě to taky předtím zamrzlo trochu. Třeba já tady se nevejdu. Dobře. Se zlomenou rukou tam vyskočím. Yes, jsem tam. To neumíš, co? No co, ale jsem velký. Ne, tak ne. Srábe, Hele. pojď. Tak jo, vyblokuju. Já ti budu. Ty teda po ní. Dobrý? Skoro tam byl. Ano, boss a mini small. Small bitch. Hele. Yes, Hele. Teď tam měl být, teď bys tam měl být. Za 3! Spadnul jsem. To se nepočítá. Ty vole, mě to zamrzlo.
Taky ty bol. Do prdele. Dobrý, ale to by bylo za 2. Jo. Do prdele. Dobrý, to nedá. Je tam jestli. Ty jo, díky. Díky. A mě to zamrzává úplně. Nemůže. Může. Aby to zamrzávalo u mě. Ty vole, si děláte srandu. Hele. Není. Na mě nikdo nemá. To není fér. Jo, jasně. Jo, vidíš, máš tu unlucky. A co to znamená? Že máš hodně velký štěstí. To bylo 50 sekund. Tak pojď, dáme se. Jo. Tak jo. Dej tam něco jiného. Ať se trošku zahrajem. No tak dáme něco těžkého. Hej, ty oni jsou tam jenom dvě. Když já nečekám. Ty kolečka. Jo, úplně uprostřed ničeho, prostě kolo. Dobrý. Já mám velké štěstí. Dobře. Tak to Za tři. Yes! Za 3 pointy. Fajn. A Odí skoruje. Dí je v prdeli. Yes. Hele, No, Odí je úplně v prdeli. Garfielde. Do prdeli. Garfielde, lama. No jasně. Říká ten, co se jmenuje Odí. Jasně, říká. Já ti to odpalím. Tak ale k sobě. Hele. Ale to je za 2 žide. No to je jedno, ale stačí už jenom jeden na mamče. Hele. Ty vole, zase mi to zamrzlo. No co mě? Co mám říkat já? vole. Do Yes! prdele. Dobrý. Za 2. Jo. Ale můžu za 3. Teď já potřebuju 3. Nepotřebuješ nic. Do prdele. Potřebuješ, abych ti dal Ty za 3 vole. pointy. Odí skoruje. To je smrďák. Já měl velký štěstí, teď ho máš ty, kamaráde. Unlucky. Je tam Ty jsi kozy. Za 3, pojď, za 3. Za 3. 11. Ještě 18 sekund, tak pojď ne. Ukaž mi jde. Tak si měníme šipky. Je tam. Dobrý. Škoda. To bys Já jsem to jenom. chtěl. Jo. Jdi pryč. Jo, Ne, tam. ale stejně. Jsou jenom za 2. No. Já si kozy, to bylo přes celý Já příště. vás odrazím. Ty vole. Dobrý, ten tam. To, poslední sekunda. Yes! I do. No, takže tady to asi No, zase ukončíme. jo. Takže Takže my se poroučíme. Ciao, baby.